Takže čau. Já jsem Pokáč a vzhledem k tomu, že je teďka venku tak hezky, tak jsem si řekl, že bych vám mohl dneska představit svých top 5 sitcomů, abyste měli doma na co koukat. No, třeba to bude někoho zajímat. A zase jsem to tak nějak seřadil, aby to mělo nějakou úroveň. Můj pátý nejoblíbenější sitcom je sitcom u nás poměrně neznámý a jako i z toho důvodu jsem ho sem dal, abyste se třeba o něm něco dozvěděli. A je to poměrně dost dobrý. A je to sitcom Brooklyn Nine-Nine, což je vlastně o takový policejní stanici. A hlavní hrdina je tam Andy Samberg, což je můj oblíbený americký herec a muzikant zároveň. A ten humor já mám rád, tak jestli to máte taky rádi, tak se na to třeba podívejte. You've been in there like 5 times. What are you gonna do? Annoy him into talking? Ha ha. 2, 3, 4. Číslo 4. Číslo 4 je seriál, na který teďka koukám ze všeho nejvíc. Vlastně jediný seriál, na který teďka koukám. Ale vzhledem k tomu, že na něj koukám poměrně nově, tak jsem to dal až na 4. A seriál se jmenuje Cancel, neboli The Office. Spoustu lidí mi doporučovalo i tu britskou původní verzi, a teď já teda koukám na tu americkou verzi, ale asi bych mohl zkusit i tu britskou. Dejte mi vědět, jestli to stojí za to. A moje top scéna asi, jako spousty. Třeba jak Michael vyhlašuje bankrot. To je krásný. I declare bankruptcy! Číslo 3. Číslo 3 je prosím pěkně naprosto skvělej sitcom, jestli se nepletu, z Británie. A je to sitcom IT Crowd. To určitě znáte, nebo minimálně jste o tom slyšeli. Je to úplně skvělý. Jestli jako, ono to nemá moc dílů a ty díly nejsou jako moc dlouhý. Takže člověk jako jednou za čas, když chci prostě o víkendu se jako od srdce zasmát, tak si pustím tady klidně jako celý IT Crowd a je to úplně skvělý. A moje oblíbená scéna asi jak fotěj ten kalendář s těma díkama. To je super. It's a celebration. You've just discovered penicillin. Why are tops off? I always take my top off when I'm celebrating. Don't you? Oh yes, yeah, of course. Yeah. Číslo 2. Číslo 2 je prosím pěkně seriál, který mě osobně velmi zklamal tím, jak se pokazil. Ale zase do té doby, než se pokazil, tak jsem na ně koukal furt dokola. A je to seriál Teorie velkého zřetku, neboli Big Bang Theory. Tam taky, podobně asi jako u Himimu, neboli u Jak jsem poznal vaši matku, to bylo, že jako od začátku to bylo úplně skvělý a pak to začalo tak jako mít klesající úroveň, ale ne až tak jako ten Himim třeba. Jo? A přijde mi, že od té doby, co tam jako přidali víc těch holek, jako Bernadette nebo tu Amy, tak pak už se z toho snažili dělat takový jako přátelé a už to přestal být ten správný Big Bang. A moje oblíbená scéna asi, nevím, tak třeba Halloween. U Penny, to je taková klasika, že šel ten převlečený za ten Dopplerův efekt. Oh, hi. Hi. Hello. So what are you supposed to be? Me? I'll give you a hint. Meow. Choo-choo train? Close. A číslo 1. Číslo 1 nemůže být nic jiného než legenda, mezi legendami, mezi seriály, a to je seriál Přátelé. Ten jsem viděl už tolikrát, jako na to, jak je to třeba jako, jestli jsem nebyl, tak je to možná nejstarší tady z těchto seriálů, co jsem tady jmenoval. Tak občas ty seriály, které jsou třeba starý, tak pak mají tendenci být ten starý humor a už to není jako vtipný třeba dneska. A tohle je opravdu jako naprosto neuvěřitelný. A už koukal jsem na to malej a kouknu se na to i teď. A ten humor je úplně skvělý. Moje nejoblíbenější scénka, třeba jak je Chandler, asi cokoliv s Chandlerem, třeba jak je Chandler s tou modelkou v tom, někde v tom vestibulu. What? Oh great, this is just... No tak jo. Tak to byly moje nejoblíbenější sitcomy a vy mi určitě dejte vědět, jaký jsou vaše nejoblíbenější sitcomy. Třeba nějaký z nich nebudu znát a podívám se na ně a budu mít radost, že jste mi doporučili dobrý sitcom. Nebo nějaký budu znát a budu si říkat, co to máte za vkus. A třeba jsem nějaký zapomněl, ty blaho, to bych nerad. Ale dejte mi určitě vědět, jaký jsou vaše nejoblíbenější sitcomy a jaký jsou vaše nejoblíbenější scény v těchto sitcomech, ať porovnáme naše vkusy. Taky se vám třeba dnešní díl líbil.
jestli máte třeba taky rádi ty sitcomy, který já jsem tady jmenoval, nebo jestli máte rádi nějaký jiný, a nebo jestli třeba nemáte rádi sitcomy vůbec, to mi taky dejte vědět, tak mi dejte like, palec, subscribe, nebo koment. Dejte nám palec, subscribe, nebo koment. Zachráníte tím dneska malé koťátko. Tak jo, tak to je ode mě asi všechno. Jestli jste neviděli, tak se podívejte na naše video s Kubou Ondrou Hrdinský čin. No na písničku. Klipem. Takovou. No. Bylo to i v YouTube trendech na 18. místě asi, což myslím je první video pod reakce na nahé fotky Týnu Střešničkové, se kterým se mi to povedlo. Tak se na ně podívejte a napište mi, jak se vám líbí. A zároveň 19. května vychází album. Let, kde jsem říkal 16. ale to je omyl, je to 19. ale tak to je úterý nebo pátek, takže je to jedno. Takže se těšte na album, koukněte se na video, užijte si Velikonoce a zachraňujte zvířátka. Díky moc a zase někdy. Čau.